Zdravím všechny, tady je Flygance a vítejte u nového videa. Dneska se opět podíváme a zahrajeme hru Happy Wheels. Byla by to moc, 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 moc velká škoda, kdyby jsme se na tuhle hru už nepodívali a nezahráli, jelikož první díl sklíl docela velký úspěch. Proto dneska si opět zahrajeme pár normálních levelů a potom si zase najdeme nějaké to vlastní téma. V minulém díle to téma bylo Slender, takže jsme hráli hodně slendrovských a i batmanských map. Uvidíme, co to téma bude dneska. Tady zase ten dědek macha machatou rukou. Košli má pokypanou. Já ho tak nenávidím, protože má tak krásné modré oči. <laughs> ah, tak dokonale. OK, už mu přestaneme lichotit a jdeme na to načítání levelu, to zas bude trvat. A no, to si stihnu uvařit kuře na paprice, než se to načte. Načítání levelu největší, největší slabina této hry. To bychom dokázali ještě napsat nové symfonie a sonáty, než se to načte. No tak, prosím. Aspoň dnes. Sorry, there was a problem. No, co teď budeme dělat? Tak dáme sort by rating. Snad se to načte. Mohlo by. Prosím. Ať ta tabulka už. Ať ta tabulka je přesto. Dětka, výborně, nemusím vidět jeho oči. Výborně. Takže co tady máme dneska? Máme tady. Epic Bad Run 2, Neon Stars, PewDiePie, Infected, Impossible, Oh, Kill JB 2,0. O, oh, tak na to se podíváme. Co může znamenat to JB? To je Asi jelení bábovka nebo tak něco. Ne, samozřejmě to je Justin Bieber. My ho tak vezmeme a hodíme ho. Řekl jsem, že ho tam hodíme. No tak. Vezmeme. Hej, on se nechce zachytit. Vem ho za to jeho tričko. A hoď. On ho nechce hodit. On pro něj má, on pro něj má asi slabinu. On poslouchal, já jsem zapomněl, že jeho oblíbená písnička je Never Say Never No tak Vezmeme ho a hodíme Yes Hoď tam <laughs> Do těch nožů Do těch nožů Jo to Tak mu patří Will it blend? That is the question Já myslím, že ano Tak zase ho vezmeme Vezmi ho tak a hoď ho <laughs> Běž za svým bratříčkem Doufám, že ti jich není líto Doufám, že ne, zaslouží si to Za ty jo. písničky a za to, že ti přebral Selenu Gomez, no tak. Vem a hoď. Vem a ono nechce vzít No tak vem ho za ty jeho vlásky a hoď No dobře Ne? Prostě, jo dobrý, ha ty, ještě ty, a ještě ty, tady začíná správný masakr Justinovskou pilou Tak, výborně, ještě ty, na tebe už nedosáhnu, pojďte mě Pojďte mě ty skřetej, jak je chytnu a jak je chytnu, tak je tam hodím Pojď, už, už jsem tě skoro měl, pojď Už, tak vezmeme tady tohle uh, tady ten se prostě, ty, vidíte, viděli jste jak uhnul té ruce? Tak, ha, teď jsme ho napíchli na to, ha, <laughs> uh. Justinové narožní, OK, jdeme dále. Skvělá to mapa. Ale pro teď by to stačilo. Hard donation. Hm, to nechceme. Uh, it does work. Podíváme se na to, funguje to. Press Escape, play pět dvězgíček, start again, jump three times, and Timmy will die, I promise. To není Timmy. To je incestní synek. To máš? Ha. A ještě to ani určitě nefunguje. To znám ty vaše triky. Honnokte pět, 5 hvězdíček a vyhrajete iPhone 5. Jo to mi připomíná, uh, kdo viděl včerejší Mafii, tak ví, že jsem se přihlásil do nové soutěže. Jelikož King of the Web nevyšel, takže v popisu videa bude odkaz na stránku, kde pro mě můžete hlasovat. Je to soutěž o Samsung, uh, Samsung Galaxy Tablet. Bylo by to skvělé to vyhrát, je to takové praktické a konečně by mi to vynahradilo všechno tu smůlu e, Stačí e, teda jít na tu stránku najít mě pod jménem Melichard Oravec a hlasovat pro mě. Myslím, že můžete hlasovat co hodinu ale musíte se přihlásit přes Facebook, jestli se nemýlím. Byl bych teda moc rád, tato soutěž e, trvá až do 23. proto je plno času Takže děkuji moc za každý hlas Tak Loading levels, no to zase bude trvat to zas bude trvat. Takže teď můžu o tom něco říct, strašně by se to hodilo, je to fakt praktické, a je to takové ulehčení života. Ta, ten odkaz bude v popisu videa včera, ta stránka vůbec nešla, proto pro mě nemohlo skoro ní hlasovat, ale teď už ta stránka jde a můžete hlasíkovat o 106. Já vím, že já mám ty nejlepší fanoušky. OK, jdeme na další mapu. Vencrash, jdeme na to. Catch the Ven. Catch the Ven. Aha, Pozdě. <tějí> tak počkat, repete. Jak ho mám chytit, ale? A, oh, víte co? Kašlu na vás, nebudu tady nic chytat. Nejsem Superman. Eee, co tady máme? Kill JB zase? Proč ní do toho Justina nemá rád? Oh, there was a problem. Tak jdeme na mapu awesome. Raid 5 stars and they super deform. Hej, už mě, už mě tady ty jejich zákeřné triky tak jdeme třeba na Bottle Run, co vy na to. Výborně! Hm. Otec a incestní syn Tomáš. Tomáši, doufám, že dneska nebudeš k budíš ničemu, ale si zase. Ty v životě nic nedokážeš, synku. Vůbec nic. Jdeme na to. Jo. Výborně. To bylo vončo? To bylo vončo, jo? Tak teď necháme syna, aby, si to, aby to zvládl sám. oh, ok, počkej, teď konce se vyhazuje z, to, z té sedačky, uh, tak, ne, takhle, A, oh. počkej, já ho chci prostě, já ho chci, jo, jo, takhle, <laughs> ok, oh. já jsem spadl a Tomáš ne, Tomáši, pojď za tatínkem, ne, nejdu taky, proč, já nechci umřít, když umřu já, umřeš i ty, pojď sem, ježiš, to proč, tady jsem, ježiš, proč si hraju, proč dělám most, Tomáši, ty pojď za mnou, ti říkám. Ten, ten Tomáš pořád zlobí. Hej, jestli tady nechci hrát na lidskou složku. Pojď ke mně, Tomáši, jdeme. Chytni se mě a jedeme na výlet. Společně. <laughs> OK, je čas searchovat vlastní levely. Zkusíme najít Flygun.cz, jestli byl někdo tak moc hodně a udělal pro mě mapku třeba si jeden člověk. To by bylo úplně epické, aspoň jedna mapka jedna mapka. Ne babka, ale jedna mapka. Aspoň, to by bylo úžasné. Ah, loading levels. Loading levels, taky můžete... Takým fakt můžete dělat, co chcete. Můžete si třeba snapít. Dneska jsem odsouzen na čistou vodu z koutku. No. Nic tady není. Tak aspoň ta voda, no. Buďme rádi, dokud je třeba z takový Tomáš, je strašný nevděčník. Tak ale už mi, mi to mohlo najít ty levely. To vždycky tak trvá. Mimochodem, plno z vás se ptá, kde si tuhle hru můžete zahrát na totaljerkface.com Odkaz bude taky v popisu videa. No vypadá to, že se dneska nedočkáme těch levelů, takže to vidím na takový krátčí střih. Ano, a uvidím se s vámi za vteřinku. Zkoušíme naše štěstí podruhé snad nám i ten GEDEK vzadu trošku přeje a dovolí nám, aby nám to ty mapy našlo, ale vypadá to, že to pořád stávkuje. Tohle je fakt stávka DJU. Jen ticho se valí z repráku, je tu stávka DJU, jen ticho se valí dál. Tohle už začíná být ale otravné. Ty mapy se vůbec načítají, na co to tady je potom? Na co to tady je? Na co to tady sakra je? OK, vypadá to, že to ještě chvilíčku bude trvat, než se ty mapy načtou, proto si zahráme nějaké doporučené Featured Levely. Co tady máme? A máme tady... Godbus Extreme, no to jsem zvědav. Vybereme si... Otce a incestního syna Tomáše, oh, tady to vypadá Zajímavě, ale tady se incestní si nehodí. Tak, e, změníme k k charakter. Zase, chyba, no to už si země děláte srandu. Tak třeba, s hned tu první. Zase chyba? To jsou samé chyby. Obsty, Temporan. speed bridge, no aspoň nějaká ta mapa. <laughs> Zase jsme odsouzeni na synka. Tak, zatím nám to jde, jsme zatím dobrá dvojka, Tomáši. Jo, jo, taky, ale za chvilku, za chvilku, za chvilku začne smůla. No, to se ještě uvidí, ty jeden šmejde. Tak, zatím to jde dokonale, zatím to jde úplně skvěle, zatím dáme 360, 720, ale pořád jsme naživu. Ne! Haha, Teď už nebudeme dostávat, ale přídavky na děti. Ne, já vlastně nejsem čipsojický otec. Ha, <laughs> takže žádné nedostávám. Jediná stránka, která momentálně jde, je... Tahle první stránka, seřazená podle ratingu. tak si zahrajeme třeba z Death Ball. Okej, okay, takže ani Death Ball si nezahrajeme, ale jo, zahrajeme. Tak, výborně a... Ohou, takže mi my máme tu příležitost mučit naši ženu. Tak, tu máš. O, cože, ej jo, je, já bych chtěl... Beat JB, to je Justin, to je Justina Bíbrovka. Co? O, ho, ho. už nemá ani přirození. Prosím, beat JB, ne. Tak ještě máme jeden pokus. No tak. No tak, dobít JB, ne, chytí ještě jednou, Jo! Ne, zase! Aha, to si zahraju ještě jednou, to se mi líbí. Co? Dobře, už můžeme pokračovat. E, tak. Kytneme. A, tak, jo, je to tam! Aha, aha takže Justin Bieber je tenhle a to je fakt naše manželka. Jen do něj, jen do něj, týpci. Victory, zvládli jsme to, OK, jdeme na další mapku. Uh, další mapka, is it possible, samozřejmě, že to je possible, všechno je possible, až na to načítání map, to je impossible. Uh, top 5 times will be in my next level, uh, to mám jako přeskočit, nebo, to je 360ky, mám házet, nebo, samozřejmě, že to jde přeskočit, tak. Oh. <laughs> je to tam, a prý, že to je impossible, no tak to. No tak ten autor nevěděl, co píše. Ehm, co tady ještě máme zajímavého? Už by, už by mohlo jít na hledání map Minecraft, tak si pojďme, ne, ne, no, ne, no, ne, no, já nechci nic s Minecraft. Zase. <laughs> Ježiš. ne, ne, štretem. Hej. Proč tady není nějaké tlačítko? Běžte někam. Tady je jenom all right. No, <laughs> už se... Ach jo, enter death chamber, třeba z tohle půjde nejde. Takže než ty mapy půjdou, tak si, já nevím, asi si půjdeme přečíst, co je nového ve světě asi, nebo já fakt nevím. OK, co je dneska v novinkách? Zkušený kokot se vrátil do Slovinska. Po čtyroch rokoch působení v druhé nejvyšší německé fotbalové soutěži se někdejší slovinský fotbalový reprezentant Aleš Kokot vrátil do rodné krajiny, kde bude působit v... OK. Takže i ty novinky už jsou zprosté. Ach, kam ten svět spěje Jdeme zkusit do 5 mapy Hurá, sláva výletu Už jsme tu <laughs> Máme tady dokonce 5 map To je úplně úžasné Všem autorům moc děkuji, je tady jedna z dneška FLEGAN.cz Dobře, jdeme na to Bereme Tomáše A, ok. Uh, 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 harpuny, dobře už jsme v dobře. Výborně. Nepřečo se, nepřečo se. se. tak hotov jsou, no, tak děkuji moc autorovi. Viprovi uh, Viperovi 23, díky moc, máme tady další mapu od Dexmana TV. Jdeme za starého dětka, jo zase tam byl problém. Jdeme za starého, ne. No dobře, tak zkusíme mapu od uh, Degro Degroproto, která se jmenuje Impossible. Tak jdeme třeba za Segveje. Impossible for, for Flagance. Pro příště prosím trošku, trošku jednodušší mapy, tohle bylo moc těžké. Je, tady máme i dopis od Dexmana. Pro Flagana. Skyfall. Pokud jste to neviděli, tak hned do kina. Takže tohle bude o novém Jamesu Bondovi. Skyfall. No tak. No, tak to byla rychlovka, takže si na tohle vezmeme ultimátního análního. Ježiš Hmm. Dědek asi teď nefunguje, nebo já nevím. Dědek fakt nefunguje asi. Kdykoliv si vezmu dětka, tak... Sinilec prostě nejde. Viktory, Vy mi tak děláte taky těžké mapy, ale fakt dobré, jsem moc rád, že aspoň někdo. Máme tady mapu od Stepina. Oh, tady konečně, segvejak. Tu máš ty kus černého masíčka. Tak, jdeme nahoru. <coughs> Vypadá to, že máme dobrou páteř, jak jsme byli tak nakloněni. Santa sedí na, <coughs> na záchodě, ten si tam krají dýni. Aha, ok. Co teď mám dělat? Mám se tady tak bouchat do hlavy, nebo... Co mám dělat? Jet zpátky? Tak nahodíme tam zpátečku. Tak nic, no. Tady asi nemůžeme vyhrát. Oh, kde máme ruce? A pořád, můžeme tady těma rukama aspoň tak máchat, dobře. Úplně takhle, počkat, úplně, dobrý. To by stačilo. Děkuji všem moc za mapy. Jo, ještě jsem si nestihl zahrát tuhle, že? Takže třeba s nákupní vozík. Zahrajeme si s lustou babkou a jejím nákupním vozíkem. Výborně. Pro Flygana doufám, že to dáš a že mě. Eh, počkej, doufám, že to dáš a že mě. Nedá, daš, Jerry, moje se. To 99. se 9 imposibru. No tak pro tuhle babku bez hlavy to je asi imposibru. Jej, tak na tohle budeme potřebovat někoho rychlejšího, někoho zdatnějšího, někoho, kdo se nebojí žádné překážky. Matka je její dvě dcery. Maminko, ale my jsme měli jít nakupovat. No tak trošku změna plánu, no vy si pořád stěžujete. No tak třeba... No tak tahle postava taky nejde, tak třeba Santa. Ho, oh oh, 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 běžte! Jste neschopní Ani Darek byste nerozdali nikomu. Tak to vypadá, že. Ach jo. Tak. <laughs> Žádné mapy nejdou. Tak dáme search a dáme si dnešní téma a to bude My Little Pony. Ano, My Little Pony, jelikož včera vyšel první díl, třetí řady, dvoj díl, Bacharato, takže všichni brouňáci běžte se okamžitě podívat. My Little Pony Fall, play now. Dáme si kdo se nejvíc podobá poníkovi? No, ty ne, ty ne, krasavý, co ty fakt ne. <laughs> tak, tady. Je, to je Rainbow Dash. Super. Holčička se tam zasekla. Alžbětka, Alžbětka, Alžbětko, ty tam musíš zůstat, pak si pro tebe přijdu. OK, mami. Hala jsem, protože sama to nepřežiju. No dobře. Ehm, uh, my little pony quiz, takže uvidíme jaké jsou moje znalosti. Ježiš, ale my si nemůžeme dát segvejáka. Uh, tak třeba z tohohle, Tenhle bude lepší. Tak. Tak. What race of pony is Fluttershy? Fluttershy, počkat, umí lítat, takže to je Pegasus. No tak. Ježíš, než on tam. Já potřebu fakt segveje, ale... No tak. Pegasus. Pegasus. No tak. Oh, ale teď bez tak to nerozbijem, ale jak to chceme rozbít? Výborně. Skočíme tam. Correct. No ještě aby ne. In which year did my little pony friendship is magic? Err. 2010, oh jej, oh jej, hodíme tam zpátečku, correct, no ještě aby ne, i used to wonder what Frenchie could be my little pony until you, until you all shared its magic with me. Uh, no magic with me. Tak a teď to musíme ještě tu. No tak, magic with me. Magic with me. Yes, magic with me. Correct. What is the captain of the Wonderball? Wonderballs. Tak to myslím, že je... Oh. Spitfire nebo rapid fire? Rapid fire podle mě. Ale teď si nejsem jistý. Teď si nejsem jistý. Teď mi možná vyhejtujete za špatnou odpověď. Easter egg? Tak jo, no, jdeme se pojet na easter egg. Easter egg found! No dobře, tak já zase odkráčím zpátky. Bře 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 360. Rapid fire. Já vím, že to je... Nebo spitfire? No tak, Skoč už na to s tímhle to jde fakt těžce, výborně Tak zase odkráčíme No tak odskákej tam No ta Ježiš, teď se to i trošku seklo No tak je já, já, už ztracím nervy na něj Tak a teď zase o jedno Ne, už skoro svět, jo padaj Padaj Je yes, konečně ne, tak přece to byl Spitfire, tak já zase vyskočím nahoru. <laughs> Kdyby to šlo, kdybych to zvládl. No tak, tak, nabijeme. A, yes, jsme tam. <laughs> Takže přeci jenom jsme neumřeli. A vybereme si Spitfire. Ne, Rainbow Dash ne, ta jim jenom závidí a chce být součástí. Ne, zachyť se. Já to vzdávám. OK, jdeme na něco jiného. A my little pony. Jdeme na to. Uuuu! Uh! whatever, nebudeme si to ani číst. Jedeme, jedeme do Ponyvilleu, jedeme do Equestrie, Jojo! jo, už se těším. Už se těším, až se ožením z Rainbow Dash a Fluttershy bude závidět. Aha. Aha. OK. Tak ještě jednou, no. Tak, nás tak to je něco takový, tak musíme se asi nechat. Ne, staň nic nedělat. Ano. Chlor. Jako konec, konec, poslední zastávka, tak teď už jedeme pěšky. Tak, jablíčko, tady bude někde Applejack. Tak, jedeme Applejack, správně. Co mi chceš říct? How did pony? I don't think I've seen you around these parts before. What's your name? Say sugar cube. Would you mind helping me with the apple harvest? It's mighty big this year. Tak jo, musíme jí pomoct ze sklíní. Thank you, it's a big help to have you around. Now just push them apples into the basket, I'll back them down from Thursday armor. Musíme ty jablka dostat tady do toho, do tohohle kýble. Je tady ještě Mac. Yep. Tak, výborně. Tak ještě je tady tohle jablíčko, pro tebe všechno Applejack, tebe si nechci vzít, ale přeci jenom Rainbow Dash je tvoje kamarádka, takže když jí řekneš, jak jsem úžasný, tak si mě určitě vezme. Tak, jdeme tam dokutálet to jablíčko. Hej! Ne, já nejsem jablíčko, já tady nepatřím! No tak. Tak. Skok! Hej, to není normální. Tak, výborně. Yay, miss, uh, where's all this weird mist coming from? There's a strange mist here in Ponyville, I would stay inside if I were you. Tak, radši dáme to jablko tam do to, do to, no tak, kam až odletělo, tak. Výborně. Tak, no jsou tam, co teď? Práce hotová, Apple. <coughs> Kurňa, co mám dělat jakože dál? No, první, první se musím dostat odsud, do že ale. Jsem trošku tak trošku zbloklý, no? Jsem tak trošku zbloklý, no. Ah, tak jdeme na jinou mapu. Do, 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 do my little pony dash, na to se podíváme. Otec ale otec si nenejde, tak třeba slustá babka anižda. A něžda, něžda! spadl kde je Rainbow Dash, no dobře, ta, ta se neumí ani hýbat, tak senilní dědek za to taky nejde hrát, tak Indiana Jones, ty jo, tak to, to je fakt maras dneska, to jsem si vybral den, My Little Pony 3D, My Little Pony quiz. dáme si ještě jeden kvízek, nejde, tak třeba tady tohle, nejde, tak třeba z tohle, ne konečně už to jde, hm tak nejde, tak si dáme back a dáme si, počkat browse levels a třeba si dáme pokémon Za, taky nejde To je mi ale překvapení, nic tady nejde Pokémon Tak Snad to, snad nám to něco najde A bude to poslušné Bude to poslušné Vypadá to že ne Dobrá tedy. Výborně už nám to našlo všechny Pokémon mapy, takže si zahrajeme třeba s Pokémon Murder People. Tak. Ježíš, za koho tady? Za koho jde tedy hrát? No, aspoň za toho. Pikachu, jo, já radši Pikachu než Vídla. Tak. Oh, ten vypadá trošku naštvaně. Hmm. Shift. Jako. Počkej, já nevidím. Tam je napsané, jak s ním můžeme jezdit, ale. No tak. Jako můžeme spustit. Shiftem nějak. Počkat, tak ještě jednou. Ale kdyby, kdyby jsme na ně mohli jezdit, to by bylo docela apické. Tak zajdeme na výdla. Tak, tak jež už, tady to je o něco těžší. Move poisoning string. No dobře, ale odsud se nedostanu. Takže to vypadá. Sync control headbutt stomp, že já to trošku nechápu tady tuhle mapku. <laughs> Jak tam je skrčený. Eh, tak kontrolem, že bychom to nějak za... Nebo vůbec jako... Asi to vypadá, že nic no. Tak máme dneska smůlku, bohužel. Zahrajeme si Pokémon Journey. Pokémon. Justin Bieber. No, that's not the cure for gayness. <laughs> jen ho vyleč z toho, jen ho z toho vyleč, co je tady? You are late, idiot. To je jako moje matka, nebo co? Lédej Have a pokeball. Davaj. Hm, dobře, tak proč ho... proč ho máš v ruce, když mi ho ani nemůžeš dát? Starmine Misty. To je Misty, ha! a, ah, tak teď. Teď mě sníhneš teď chvíličku o samotě, je, je, je. Je, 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 je. OK, tohle by pro tohle video bylo všechno. Doufám, že se vám toto video líbilo. Jestli ano, určitě olajkujte a komentujte. A nezapomeňte hlasovat pro mě v soutěži od stránky Dreamcatcher. Stačí, jak jsem říkal, najít moje jméno a kliknout hlasovat. Myslím, že můžete hlasovat co hodinu. Takže se s vámi loučím, mějte se krásně, ciao!